Jak ten čas letí. Zdá se to nedávno, co měla naše babička narozeniny. Rok je pryč a narozeniny jsou tu zas. Musím tam letos poslat Karkulku, sama nemám čas. Teď jsem přišla z práce, doma je to jako po výbuchu, ta holka mě s ničím teď nepomůže, já nevím, co se jí tou hlavou honí. Karkulko! Ale Karkulko... Dramatický soubor při klubu důchodců nacvičil pohádku O Karkulce červené. Režie, scénáře a textů písniček se ujala Sonja Borovičková. Premiéra se uskutečnila 13. června v sále Hostince u zámku a tady se můžete podívat na ukázku toho, jak se jim to podařilo. Mít hlavu a udělat vlasy. To je pořád dokola. Neflákej se, dělej něco, uč se prostě k zbláznění. Musím dát holkám zprávu, aby nechodili. Ale mám já to s tou holkou teď trápení. Vždycky bývala taková hodná a teď jenom odmlouvá. Já nevím, co v té hlavě, nic pořádného nemá. Jenom kluky a parádu. Puberťačka jedna. Co tady děláš? Tak sama. V lese. Ale jdu k babičce. Má narozeniny a taky nesu bábovku. To máš jen bábovku? A co pro dědu? Dědu už nemám. Nesu ještě víno. Víno, jo. A co peníze? Peníze jí neneseš? Ne, jenom to víno a bábovku. To jsou dneska lidi. Hele, a kde bydlí tvoje babička? Víš, já jsem jeden její známý a ona mě pozvala na narozeniny. Ale já už přesně nevím, kde má domek. Má ho kousek od lesa, že jo? No, hned u lesa. Je to na samotě. Ale já už jdu, nesmím se bavit s cizími lidmi. Ale já přece nejsem cizí. Hele, řekni mi, jak se jmenuješ a já babičce vyřídím, že už jdeš. Určitě budeš šťastná. Tak jo. Říkej mi Karkulka. Dobrá. Tak já budu babičku pozdravovat od Karkulky. Já jsem Matěj Chmaták. To se mi to poštěstilo. Ani nepoznala, že jsem jí pěkně napálil. Věřila mi každé slovo. Taky jsem si to dobře vymyslel. Teď si zajdu k té její babče. Ta má určitě nějaké ty prašule. A navíc má narozeniny. To tam bude nějaký to vínečko, dortíček a možná i nějaké to cigánko se najde. A než se bába rozkouká, bude na dobro vykladena. No jo, Karkulka už nám vyrostla. A má spoustu problémů. Je to škola a kluci, potom rodiče a kluci, pak kamarádky, hudba a zase kluci. Já nevím, co má ta dnešní mládež v hlavě. Tak pojď dál, Karkulko, už na tebe čekám. Dojste? A co tu děláte? Matěj Chmaták. Ale na tom ani tolik nezáleží. Potkal jsem zrovna Karkulku. Šla zrovna k vám. To se mi moc hodilo. Pomoc! Pomoc! Protože to tady u vás chce vykrást. Pomoc! Pomoc! To ti bába moc nepomůže. Daleko, široko, ani živáčka. Ale stejně. Zavři klapačku, nebo to do tebe napálí. Dejte kdo? Pomoc! Pomoc! Tak kluci, neřekl jsem to dost jasně. Asi ne. Pomoc! Ani nemukej a pomoc. Ani nehni. Pomoc! Tak sakra! Pomoc! Neřekl jsem to dost jasně. Asi ne. Budu jí to muset vysvětlit. Pomoc! Je! Pomoc! Tak to bychom měli. Teď se pěkně napapám.
než přijde ta bláznivá holka. Je, babi, ty jsi nemocná. A jaké to máš velké uši? To abych tě lépe slyšela. A jaké to máš velké oči? To abych tě lépe viděla. Co to máš s rukama? No, víš. To abych tě lépe zlikvidoval. To by poměli. To je přece Matěj Chmaták, co po něm bylo vyhlášeno pátrání. Slyším, že se tady mluví o Matěji Chmatákovi. Ano, tady je. Tady se dějí nějaká kouzla. To víš, že, kořenávko? Musíte si posklíšit, za chvilku kouzlo přestane působit. No jo, kouzla nekouzla, ale mě přepadl tadyhle ten darebák a chtěl mi všechno ukrást. Nebojte se, všechno bude v pořádku. A mě chtěl praštit a taky mě chtěl zastřelit. Ale už je po všem. Už se nemusíte bát. Dobrá věc se podařila. Co dál si máme všichni přát? Aby si děti mohly dál v klidu hrát a člověk člověka měl rád.